pan hejtman už je tady, tak to čau. Prosím pana hejtmana, vítám pana prvního náměstka, teď jsem ho tady někde viděl, tady Stanislava Juránka, radního pro dopravu, inženýra Tesaříka. Vítám představitele. Pan Zuhor nám tady lehce přepisuje koaliční smlouvu, ale dobrý, co jsem řekl. Správným směrem. Pan radní má starostí územní plán, ale to nevadí. Představitele města, zástupce firem, které se podíleli na této stavě, zejména tedy firmu inženýrské stavby pana ředitele Lutoňského. Já tady doporučuji, kdybyste se ještě z té silnice posunuli víc sem. Děkuji. Vítám představitelí obcí, které jsem pozval tady z těch dotčených obcí, přes které jezdila objížďka, představitelku ředitelství silnic a dálnic a vás všechny ostatní. Je pro nás skutečně ctí, že se dostaví představitelé kraje na takovouto záležitost, jako je obnovení provozu, že my to stavaři a všichni, co kolem toho děláme, bereme jako ocení té naší práce. Takže pan hejtman, nedávám vás. Já děkuju a taky slušně bez mikrofonu. Dobré ráno všem, dámy a pánové, ať už zástupci kraje, městské samosprávy, samospráv Sokolí a ostatní. Já jsem rád, že se scházíme tady v Kuřimi, v místě, které bylo pro spoustu řidičů takovou černou kůrou, protože na jedné straně Jihomoravský kraj letos investuje nejvíce ve své historii přes 1,5 miliardy korun do rekonstrukce a obnovy silniční sítě. Na druhé straně to samozřejmě znamenalo také dopravní komplikace na řadě míst. Jsme v místě, které je páteřní spojnicí Brna a Vysočiny. Projíždějí tudy denně možná tisíce, přes víkend možná desetitisíce lidí a je jasné, že kombinovaná rekonstrukce tady v Kuřimi, na to navazoval úsek Čebín, Hradčany, Tišnov, znamenal velké problémy, znamenal zátěž zejména pro obce na objízdné trase, uznávám včetně mého rodného Drásova, takže jsem tuto akci sledoval obzvlášť pečlivě. Já chci poblahopřát zhotoviteli, SUSce, všem, kteří tenhle projekt měli na starosti, protože tady stojíme o 3 týdny dřív a to je dobře. To si myslím, že je ta nejlepší zpráva, že se podařilo kvalitní dílo dokončit 3 týdny dřív, to znamená, že lidé budou moci jezdit už za několik málo minut oficiálně touhletou cestou a já za to všem, kteří mají svůj podíl na téhle akci, moc poděkovat. Na prvním místě chci poděkovat českým daňovým poplatníkům, ti, kteří řádně platí daně, aby bylo jasno, ne těm, kteří si je odpouštějí. Chci poděkovat těm, kteří zaplatili daně, protože jenom díky tomu mohla Česká republika investovat peníze prostřednictvím Státního fondu dopravní infrastruktury. Mohli jsme obdržet prostředky z Fondu Evropské unie a regionální operační program Jihovýchod mohl zafinancovat tuto konkrétní stavbu tady uvnitř v Kuřimi. Navazovali na ní pak úseky, které byly placeny právě z vládní dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Věřím, že bude ta silnice dobře sloužit. Doufám, že podobných takto kvalitně opravených úseků budeme mít na jižní Moravě i do budoucna, co možná nejvíce a samozřejmě přeji správě údržby silnic Jihomoravského kraje, aby zřizovatel teď v době sestavování rozpočtu pamatoval na investice do dopravní infrastruktury na příští rok, protože jsou potřeba jako sůl. Stav silnic v kraji všichni dobře známe, na mnoha místech není ideální a my se pokusíme jim příštím roce navázat. Navázat na to poměrně velké investiční tempo, protože laťku jsme letos nasadili opravdu velmi vysoko. Čili díky SUSce, díky zhotovitelům, díky všem, kteří se na tom podíleli, díky všem obyvatelům Kuřima okolí za trpělivost, za pevné nervy, které museli mít po dobu té rekonstrukce a věřím, že odměnou teď jim všem bude právě tenhle opravený dosah. Takže děkuju a dovolte, abych teď asi předal slovo zástupcům zhotovitelům. Při této příležitosti poděkovat samozřejmě našim zaměstnancům, pracovníkům, kteří se podíleli na této výstavbě s tím, že těch 21 dnů, pokud je to teda kratší, je, myslím si, z tohoto pohledu dost významný počinek pro Kuřim. Chtěl bych ale taky poděkovat
součiniteli toho, jak se komunikovalo na stavbě, a to znamená Sušce krajskému úřadu a samozřejmě i městu. Děkuji za pozornost. Já bych si dovolil poděkovat zejména také městu Kuřimi. Na pan místo starosta. Protože spíše zásluhou Kuřimi se silnice dneska i otvírá, protože dodavatelská firma, která zde bude dělat podniky, bude pracovat zřejmě ještě až tak do konce listopadu. A dál by vám tedy slovo. Já přiznávám, že nerad říkám ošklivé věci, když všichni říkají ty hezké. Ale asi je to můj osud. Jo. Takže to hlavní je hotovo a to pokračování bude v určitou chvíli dál komplikovat lidem život asi až do konce roku, protože některé ty část těch stavy, které provádí město, chodníky, veřejné osvětlení, prostě z hlediska stavebních předpisů nebylo možné provádět současně a souběžně s opravami povrchu. Takže budou tu chvíle, kdy bude zúžená vozovka do jednoho pruhu, budou tu tedy poměrně dlouhé chvíle, kdy bude semafor vytvářet kolonu na obou stranách a možná někteří se zase vydají do těch zkratek přes Bystrc, Drásov a dalších obcí, ale všechno zlé jednou skončí a my doufáme, že už to bude do konce. Takže... A pak budeme stříhat další pásky samozřejmě. A to si těším. Ne, pak už budou chodit kontroly na ty projekty, pane starosta. Děkuji. Já bych si dovolil požádat našeho pracovníka, aby natáhli pásku našeho pracovníka, aby pojistil, aby nás nic nepřejelo. A představitelem kraje, města, zhotovitele, přátelé, pojďte rychle, nůžek je hodně. Ale my vám zatleskáme rádi. Jsou tam čárky, ale obvykle do sebe nevíte, že já si fiktivně, pojďte. Já už to znám od Oty, napřed na něj. Tak tam leze. Ještě někdo? Všichni se máme dívat na fotografii. Na Otu. Můžete? Jo. Jeden. Hotovo. Ani šampu. Nevadí, já si beru vás. Vrátit nůžky. Díky. Hotovo. Dobrý den.